Nyní si ukážeme, jaká změna by nastala, kdybychom měli vícerozměrné limity, tedy limity pro funkce třeba třech proměných nebo čtyřech proměných a podobně. Definice té limity by byla úplně stejná. Pro limity dvou proměných jsme hledali nějaké okolí v rovině. Už to nebyl interval, ale už to byla nějaká oblast. Pro limity pro funkce třech proměných bychom mohli hledat nějakou sféru, například nějakou kouli, která by byla kolem toho našeho bodu. Takže ten, to, to, okolí by bylo trojrozměrné, ne dvojrozměrné. A podobně víš, to už bychom nemohli nějak geometricky interpretovat. Ale definice by byly úplně stejné. Když bychom počítali, tady mám limitu od třech proměných x, y, z, tedy mám funkci třech proměných, tak vždycky se nejprve snažíme dosadit. V tomhle případě by šlo dosadit a dosadím za x jedničku, tedy 1 na třetí, krát za y dvojku, tedy 2 na druhou a za z trojku tedy 3 což by bylo 1 x 4 x 3, což je 12. Tedy tato limita by vyšla 12. Úplně stejně bych postupoval, kdybych měl třeba 4 proměné. Já si teďka můžu vymyslet, že bych měl nějakou limitu a Typicky, když jsou ještě tři proměné, používáme x, y, z. Kdyby byly čtyři proměné, tak už indexujeme x. -ko. Takže limita pro 4 proměné by byla x1, x2, x3 a x4. A to by šlo, řekněme, třeba k hodnotám 1, 2, 3, 4. A tady bychom měli x 1 na čtvrtou krát x 2 na třetí krát x 3 na druhou krát x 4. Já si úplně vymyšlím jenom, aby jsme si ukázali zhruba ten výpočet. A znovu intuice by byla, že zkusím dosadit. Tady vidím, že půjde dosadit. A x 1 je pro mě 1, takže bych měl 1 na čtvrtou, krát x 2 je pro mě 2, tedy 2 na třetí. Krát x3 je pro mě 3, tedy 3 na druhou. Krát x4 je pro mě 4. Což je 1 krát 8 krát 9 krát 4. <laughs> Takže mám 4 krát 8 je 8,624, 32, 320, 320 bez 32, což je 288. Takže limita by měla být 288 v tomto případě. Chci tím jenom říct, že ten postup je stejný. Pokud jde dosadit, dosadím. Pokud bych chtěl nějakou úpravu, tak bych třeba zkusil krátit nebo něco takového. Když bych chtěl dokázat neexistenci limity, tak postupuju stejně. Mohl bych volit nějaké směry, ale už bych neměl nějaký předpis y rovná se fx, ale třeba pro tři proměné z rovná se fxy a zkusil bych nějak změnit tu limitu a ukázat, že to nejde nebo že závisí na těch konstantách a podobně. Samozřejmě se může stát, že někdy uvidíte limitu o třech proměných vyjádřených, vyjádřenou jako x1, x2, i tři, x3. I to se děje. Typicky to pro tři proměny bývá tak, že ještě označím písmeny pomocí abecedy, ale pro uh, některé učebnice se můžu stát, že budu mít x1, x2 a x3. Takže Výpočet je stejný, všechno je stejné. Kdybychom třeba definovali spojitost, tak ta by byla úplně stejná. Spojitost v nějakém bodě x0, y0, z0 by byla, že ta funkce je rovna své funkční hodnotě. Všechno je stejné. Mnohem zajímavější je to, když chceme ukázat, že nějaká limita existuje. Víme, že je to obecně těžké, pokud nejde dosadit a nejde žádná úprava. Můžeme využít pro limity u funkcí třech proměnných takzvané sférické souřadnice. Tedy já můžu říct, že x y a z se rovná těmto výrazům a dělat to stejné. Tady mám konkrétně dva úhly, jeden je azimutární, druhý je sférický, aspoň tak se nazývají. E, to ro je stále náš poloměr. A udělal bych to stejné. Já vyjádřím tyhle souřadnice, dělal bych limitu v bodě x0, y0, z0, třeba v tomhle případě 1, 2, 3, tak tady by bylo 1, 2, 3. A přepsal bych to, dosadil bych za ty souřadnice x, y, z a upravil bych to. A teďka jsou tyhle možnosti. Pokud přímo spočítám tu limitu, tedy já budu samozřejmě najednou dělat limitu, že ro by šlo k nule a přepsal bych tohle, bych dosadil. Takže ta limita bude, že ne, že x, y, z jde k tomuhle, ale bylo by, že ro jde k nule, jak vidíme tady, a měl bych ten výraz do kterého bych za x dosadil tohle, za y tohle a za z tohle. A pokud bych tu limitu vyhodnotil a jako výsledek by mě vyšla závislost na těch dvou úhlech, tak ta limita neexistuje. Pokud bych ji vyhodnotil a vyšlo by mi číslo, tak bych mohl udělat tento závěr. Pokud vyjde číslo a ta funkce, tedy ta limita, kterou nakonec vyhodnocuji, vyjde takto, tedy že budu mít nějakou tuto funkci, která bude omezená a tento výraz půjde k nule, tak můžu prohlásit, že ta limita je to L. Tedy je to úplně obdobná věta, jako jsme měli ten přechod do polárních souřadnic. Tam jsme měli funkci, kde bylo kde byl o tenhle úhel míň, ale znovu, tahle funkce musela být omezená, tahle funkce musela jít k nule, když rošlo k nule, a pokud se tak stalo, tak ta limita nám vyšla L, tedy tohle číslo, tohle reálné číslo. Takže tohle je úplně to stejné, pokud bych vyhodnotil tu limitu pro rojdoucí gnu, tak mi tohle vypadne a díky tomu vím, že mi vyšlo číslo. Takže limita vyšla číslo, nevyšla závislá na žádném z těch dvou úhlů. Pokud se tak stalo a vím, že tahle funkce je pro mě omezená, můžu tohle prohlásit jako výsledek. Takže je to úplně stejné. Takže když počítáte, můžete využít sférické souřadnice, které mají úplně stejnou větu, jako jsme měli pro polární souřadnice. A když ty limity počítám, tak se snažím hnedka vyhodnotit. Pokud to nejde, zkouším něco jiného, zkouším drobnou úpravu, nebo zvolím nějaké směry, nebo zvolím pro tři sférické souřadnice. To jsou naše možnosti. Co se týče spojitosti, definujeme všechno úplně stejné. Takže je to obdoba toho, co už v podstatě zná.